snažíme se teďka hrát bojovně, hrát srdíčkem. Dneska bylo vidět, že v první třetině tam Růža, Majda, kluci nám skákali do střel v tom oslabení. Prostě bylo vidět, že do toho jdeme víc srdcem. No. A myslím si, že to je důležitý v těch dnešních zápasech. Prostě to musí vystřihnout tady to. Sasha, are you ready to start? Sorry, ještě jednou, probí. What was the problem? The back? I don't know. OK. Tak Zendo, co nám k tomu řekneš? Co bych vám k tomu řekl, no, zápas pořád furt dokola, hrajeme pořád dokola to samý, pořád snažíme se, tlačíme se do brány, ale furt je to málo. Cože? Já jsem tak rozkupovaný, ty vole.